Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Total War, Warhammer. Můžeme se podívat, co tady všechno se děje, protože se toho děje opravdu hodně. My se tady minule spojili s pokřiveným měsícem. Jsou našimi vazaly tady u hlavního města Karrak Azul v černoželezném dole se to mlátí. Je tady pokřivený měsíc, které je mimochodem teďka teda ve válce s vysokými uzly. Předtím byli spojenci proti nám, teďka jsou ve válce. A nebo jak se ty vztahy mění ze dne na den, z hodiny na hodinu a z kola na kolo. A řežou se tady dohromady s trpajzlíkama. Na tohle musíme dávat pozor. Já se nechci úplně teďka naplno pouštět do vysokých uzlů, i když je potřeba si s nima poradit. A je potřeba si s nima poradit, ať už vojensky nebo diplomaticky. Diplomaticky by to bylo samozřejmě nejlepší. Problém je v tom, že... vysoké uzly. Jo, ne, nechtěj. Takže to je na prd teďka. Oni jsou silnější než my. Lehce. Mají vlastně sílu 2, my máme sílu 3, co se armád týče. Takže to tady necháme asi takhle. Tady Grimgora pošleme zpátky do Černého kragu, on se tam hezky osvěží, doplní stavy, nabalí si zase něco na cestu a vyrazíme. A možná buď to sem, anebo někam dál, uvidíme, kam vyrazíme. Chtělo by to tady tohle nějak upgradeovat, ale... Zatím jako máme slušnou sílu, jo. Máme slušnou početní sílu, která sice není tak kvalitativní jako třeba, když se podíváme na ty vysoký uzly, jak oni tady mají borce a tady gobliny noční a noční lučišníky a ty vysoký uzly, co mají, oni mají ty svý special orky, že jo. My mají tady divocí orky, hele, ty divočí orčí střelci, jak jsou na tom? Bez zbroje jsou. Útok. 24, to je zblízka, ale. Dostřel mají 135 a zranění střelbou 21, jo? Takže zbroj 0, 135 a 21. Zbroj máme 30, dostřel 135 a zranění střelbou 24. Oni mají 21. Možná to je tím, že máme... Není to tím, že máme... To tady neuvidím, co? Že máme lepší hodnost. Jo. Trošku. Je to vylepšený hodností. Tíhle ale hodnost nemají. Pokud... Možná mají, protože to je taky tam zelený. Ale nikdy se to tady nedozvíme, jestli mají hodnost. Co ti jich? Protože někdo by psal v chatu, že jsou lepší, no, lepší. Slušný bojovník zblízka, tak jsou fajn, když se tam dostane na blízko. 4420 HPček. 4400... Jo, počkej, tady máme... Jo, ne, ty jsou zranění. Dobrý, tak to se... Máme lepší staty díky těm hodnostem. Oni nebudou úplně, počkej. Síla zbraně 35, bonus čelní útok, střelivo 22, rychlost 37. Rychlost 31, střelivo 26, síla zbraně 34. Jako jsou o ždibíček lepší, no. Ne nějak jako úplně extrémně. I když je fakt, že srovnávám tady jednotky asi neskušený, pokud to tady, nebo oni mají, trošku mají XPček, ale ne nějak extra. A nemají žádnou hodnost tady, takže to jsou ještě první level. S jednotkama už trošku zkušenějšíma, no, takže to je taky pravda, že to je trošku nefér takový srovnání, ale... Kvůli takhle, jakoby minimálním rozdílům se nepřetrhnu v tom, abych tady dobýval vysoký uzly teďka. Na ty musíme opatrně, protože nám stále tady hrozí trpaslíci ještě, teď se trošku jsme nechali bejt, tak...
jim trošku narostly zase ty jejich trpasličí křídílka na helmách. Mají křídílka na helmách? Některý trpasličí mají křídílka na helmách, to je jedno. Nebo to bylo Galové? To byl asi Asterix, co? To byl asi Asterix s Obelixem. A zase tady jezdí ven z té svý hory, tak to je potřeba potlačit, na to se tady chystá Godrik. A tady to začíná být trošku zajímavý a nebezpečný, protože tyhle dvě armády mě tak jako děsějí, no. Vzhledem k tomu, že tady je samotný Argok drtí člebek. A už tady docela dlouho otravuje tahle Mura, kterou snad teďka Skafak bude... Byla tam 30% šance, co jsem tam zapomněl ukázat. Já jsem se koukal před natáčením, ale evidentně Skafak... Neuspěl, škoda, nevadí, pošleme ho, můžeme ho poslat ještě, nebo už se nemůže hýbat, co? No, to je škoda. Tak, Zubár, co je Zubár? Ten je dobře opevněn Zubár, tak Zubáru necháme Zubárem. Potřeboval jsem pojmenovat pár jednotek. Borce, zvěstovatelé smrti. Zvěstovatelé. Ještě na orky, ale tady už není místo na orky. Na orky je myslím, že tady místo. Záškodníci, tady. Orkský hrdlořezové. Takhle jsi to chtěl, co? Tak, další orci jsou pojídači trpasličích prstů, to nevím, jestli si tam vleze, uvidíme, pojídači trpasličích prst, haha, jak to zkrátit, jo, Ale nevadí, aspoň to budeš mít celý. Tak. Tak, furt Kuba tady strašil, že se mu nepojmenoval jeho jízdní gardisty. A koho to tady nemáme, jízdní gardisté, tak jediný, co jsem... Počkej, cože? Ha, zajímavé. Máme pojmenováno, ale stejně se tady objeví ten původní název. Zapomněl jsi jen dát goblini jízdní gardisté, no to se ti tam ale nevleze, že jo? Vleze, ty bláho, vleze se mu to tam. Tak, máš to pojmenovaný, prosím tě, už nemusíš spamovat komentáře kvůli tomu. Bylo to už dlouho pojmenovaný. Drtíši kostí, druzí borci. Tak, dobrý, hele, to by bylo. Teď, tady ta provincie je docela zajímavá. Ne, tahle provincie. V tom, že se tady dá hodně dělat. My máme teďka docela dost peněz. Ty peníze budeme muset využít na to, abychom postavili pár věcí tady v té provincii. Růst, rychlo zaplňování ztrát, generované příjmy. Asi generované příjmy, co? Ono by bylo fajn tohle, ale to tam nepostavíme. To postavíme tady. Poslušnost. Kolik je tady poslušnost? Poslušnost je plus 11, to není špatný, hele. Tak tady postavíme tohle z toho, jestli to máme nějaký prašule. Dobře, tohle chci poslat na trpajzlíky, tuhle tu sílu, tady těch dvou kombinovaných armád. Aroga, Rukulama. A... On je čaroděj, co? Čaroděj, dobroděj, no to je krásný. Máš nějaký volný schopody? Máš. Tady Godrika. Tyhle dva pošleme tady na trpajzlíky. Oni nemají sice nějak extrémně zkušenou armádu, ale budou mít početnou armádu, si myslím, brzy. Takže bychom se tam mohli... tak nějak dostat.
mohli bychom to tam ukončit. Já tady zatím nebudu verbovat úplně tolik jednotek. Počkáme, ještě potřebuji nějaký střelce taky. Takže počkáme na ně. To by bylo. Tyhle pánové jsou na maximum, ty dál nedojdou. Valinžál, hele, ty bláho, já to můžu upgradeovat na tohle. Generované příjmy, no to je fajn. Ale... necháme to být už. Zajímá mě, co se tam bude dít s těma vysokýma uzlama. Trpaslíci se vrátili zpátky do svý hory. Do svý hory nory. Tam ať si zůstanou klidně, my přijdeme za nima. Sice to bude asi teda pecka bitva, ale nevím, jestli to zvládneme teda s touhle, s tou... Tam kosí ty pokřivený měsíc. My jsme teďka v podstatě spojenci pokřiveného měsíce, tak bychom... Oh, shite. Fuck. Vysoký úzly mají vák. Země se třese, hory se chvějí, ale není to obyčejné zemětřesení. Blíží se něco mnohem smrtonosnějšího. Vák. Válečníci v oblasti Černo... Co? Jo. Válečníci v oblasti Černoželezný důl se chopili zbraní, protože kmen jménem Vysoké úzly nezná slitování. Vák. Tohle je vák, co? Ty kráso. No tohle je vák, tohle je vák. Tohle bude vák. A to jsem myslel, že ty dvě armády teďka zvládnem. Hele, co kdybychom tam zautočili? Tam mají docela slušnou armádu. Oni už dobili ten Karakazul, co? To je jejich hlavní město dobili. Jak my jsme na tom? To je náš, my jsme na tom bledě teďka, to je pitomý. Vák má dobrou bojovnost. To je hlavní. Bláho, plamené legie, plamené bestie, těm bude trvat dlouho, než se zpátky doplnějí do maxima. On tam nedojde. Já jsem ho měl dát na pochodový, sakra. Ach jo. Držme se při sobě, pánové, protože kdyby nás tady na nás vychytali někde samotný, tak to bude s námi rychlá práce, to nás normálně tak přejedou. Jak ježka přes dálnici. Co barak? Tady se to staví. Tady máme teda přebytek obyvatelstva zase dva. Máme zase dva přebytek obyvatelstva. Jak to teď jsem ho použil na tohle? Nebo to zase narostlo? Počkáme, až se postaví tohle. Pro jistotu. Dobrý je, že nejsme víc v mínusu. Nějak jako výrazně nejsme byli. Horší je, že jsme stále v mínusu. Zkusíme ještě jednou. 30% šance. Cítím se, že štěstí mi bude nakloněno a Sašufut Karstein zabijeme. Asi po druhý už, jak to koukám. Neúspěch, Skafagu, ty jsi ještě nemehlo. Skafak je neskutečný nemehlo, který plýtvá našimi financemi. Tady je to strašně zabitý, ty bláho. Já potřebuju tady něco... Ty krvavý kopí to všechno vylevlovali, ty budovy, ty baráky, ty... Všechno normálně, krásně. Problém, že tohle mi nedá žádný... Jo, dá mi to prachy, 120. Tady se to staví ještě kolo. Dobře, tady máme, kolik tady máme? 7 regimentů, 4 pěchota, 3 jízda. 6 pěchota, 3 jízda, takže máme 6 jízdy a 10 regimentů pěchoty. Žádný střelce, nic, což ono ve výsledku ani asi úplně nevadí, protože bychom obléhali tady Karak. Možná přemýšlím, že bych tam poslal vák asi. Možná bych tam poslal vák, helejte se.
Jako třetí regiment. By nebylo úplně marný, on se posune za chvilku. Co ty vysoký uzly? Hele, už jsme se prohodili v silách, oni stále mají teda blbý vztahy s náma. Proč máte s náma? Co odsuzují? Že proti ním vedem válku? No to se dá pochopit ještě, to se dá pochopit. Neoprávněný vstup. No to, za to může namaz, za to já nemůžu. Tak to si vyříte s namasem. Velká mocnost. No tak jsme mocní, no tak vám chceme pomoct, jo. Vy podrbete naše záda, my podrbeme vaše záda. Smlouvy s pokřiveným měsícem. No vy jste s nima měli taky smlouvu, tak... Jim to vadí, že jsme s nima měli smlouvu, přitom oni s nima měli smlouvu, že nás budou vraždit. No tak... Máme vák. Vedeme válku proti jejich vágu. To jsou teda argumenty. To jsou argumenty, ty bláho. No, zkusíme. Ne, stále nic. Počkej, tak zkusíme to, hele. Náhoda je blbec. Tak nic, no, tak není náhoda blbec. Náhoda je... Není. Náhoda neexistuje. Co je tohle to vůbec za frakci? Migdal Vongalbrak. To není frakce, to je nějaká obrovská armáda trpasličí. Šajt? Co to je za... Černé hory. Vy máte slušnou nákazu, pánové, teda. Taky. Hele, co kdyby si říče poradila s hrabatama upíříma? Jo? Já si nemůžu starat o všechno v tom našem malinkém městečku tady. Městečku, našem malým tady okresu. Říkej mi, že bude vák zase dělat nájezd na naše hlavní město. To by mě fakt teda dostalo už asi. Já chápu, že oni nemohli ten vák nechat tak jako úplně volně, tak aby si s ním ten hráč mohl dělat, co chtěl, protože to je v podstatě obrovská armáda zadarmo, za kterou vlastně já jsem nic nemusel zaplatit. Ale tak prostě ty zelený kůže fungujou, oni, jejich síla je v počtech a v neustálém bojování. Co tam dělají ty vysoký uzly? Ale zase mohli trošku nechat nám aspoň nějakou možnost to ovládat. Takhle je to docela nešikovný. Konfederace. Nordland a říše. Dobře. Vyhlášení válka. Upíří hrabata Kislev. Kislev znám. Městečko. Tam byla jedna z knížek. Gotreka. Felixe. To o polovinu rychlejší to je. To je luxusní. Tady jsme... Tady zelenáč dračák je hotovej. Běž klíč k ním. Bože, přimáčkněte se k sobě, jo? Trošku se namáčkněte. To je na prd tady, protože... Tohle se bude jenom těžko nějakým způsobem... Těžko jenom nějakým způsobem doplňovat ten vák. Peníze zase nejsou. Varenské kopce. Tak můžu postavit tohle za 1600 a budu na nule. Nebo můžu postavit armádu. No to je otázka. Počkej, abych potřeboval bojovat s tím trpasličím šmejdem někde volně. Ne. Co kdybychom si podali tady kamenodolskou věž? Bychom je vyprovokovali trošku. A já bych chtěl s trpaslíkama bojovat. To budu na nule. Jenže nebudu mít zase žádný prach. Já potřebuji bojovat. Jakou máte bojovnost? On klesá bojovnost. Ty máš v pohodě, Godrik. Vydáme se do boje. Počkej, necháme ho asi
A normální, on dojde tak nějak akorát k němu. Přišel mi tyhle dva pány, ať si zabojujou, ať dobijou kamenodolskou věž. A zvedne se jim bojovnost, my to vyplníme, budeme zase mít nějaký prachy, to bude super. Oni tady furt bojujou. Oni to vzdali to oblíhání, protože tady bylo počet kol do kapitulace a to zmizelo. Takže to úplně není. Nic stavit nebudeme, nic vylepšovat nebudeme. Tohle je ještě jedno kolo, to je super. Tady by samozřejmě šlo vylepšovat a stavět, ale říkám, nemáme prašule, musíme čekat. Čekat, uvidíme, jak se to vyvrbí tady. Tady se to nemusí vyvrbovat, jo? Tady to může zůstat tak, jak to je. Tady nepotřebuju žádný vrbení. Kam pak jdeš? Už to zajali. Dobře, Karakazul, zničení frakce. Tak to máme po starostech, aspoň ze strany trpaslíků. Problém je, že nám to přidělává starosti s vysokými uzly, kteří jsou ještě silnější teďka, než byli. Provincie Morová voda, aktuální poslušnost. Hrozí, že vypukne povstání. Provincie Morová voda mě dokáže totálně už jako... ta provincie je naprosto zabitá. Chlapi z cizího kmene tě požádali o laskovost. Pokud zabijeme toho mizeru, který je otravuje, mohlo by nám přísahat věrnost. Dej zavraždit postavu, která náleží některému z níže uvedených nepřátel této frakce. Vysoké uzly opíří hrabata trpaslíci. Kde my máme... Zelenáč dračák. Grimgor. Kde je Namas? Arok. Godrik. Ten se tady fláká celou dobu a nic nedělá. Že tam nic neděláš? To víš, že tady nic nedělá. Pojď, hele, tady je vysoké uzly, můžeme nějakého chudáka, co to je zač, plíživec rukolam. Jak zjistit, kdo je její hlavní boss, tenhle má level 10, tak to jsme asi blízko, level 12, ne, dobře, level 3, grýbit skudla v zádech, ale grýbit skudla v zádech by se mohl stát cílem našeho Namase, který se tam flákal poslední tři kola. Úplně jsem na něj zapomněl. Že se taky nepřipomene chlapec jeden ušatej. A chov kanců, borčí zupáci, velení pro jednotky goblinů. Máme hodně jízdu goblinů. Chov kanců. My nemáme jízdu na kancích, takže tohle je teďka prioritnější. Hele, když my pojedeme jenom takhle, protože s tím nemůžeme zaútočit a pojedeme, jo, já s tím taky nemůžu. Ještě ne. Ne, počkej, můžeš jako popojdi tady do... Nepopojde. Co tady je za... Je tady agent pohraničních knížat. Absolutely not. A je tady prasečí brada. Co to je? To je krvavá ruka. Hele, krvavá ruka ještě existuje? Oni fakt ještě existují. My bychom s nima mohli trošku... velká mocnost. Ono se jim to nelíbí, když jsme velká mocnost. Averzi, rasisti jedni. Trpaslíci na ty bál, ty mají ještě větší averzi. S tím jsme ve válce, ty mi to úplně jedno. Dobře. No, my jsme opustili tady trošku naši severní a on už tady má druhou armádu, začíná budovat. On se začne zase... Problém je, že já když opustím tohle a pojedu na sever, vytáhnu, protože já si fakt myslím, že tahle armáda by to nedala a peníze nemáme prostě na to, abychom postavili novou armádu. Takže to je pitomý. Tak
když opustím tohle, no tak se tam vrhnou vysoký uzly, že jo? Nemám chráněnou jižní hranici. Když pojedu s tímhle, tak si myslím, že to je tak 60, 65, 70% k tomu, že to prohrajeme, učiním. Protože, jasně, teď už to má plný, ale předtím to mělo tak ze dvou třetin plný. Plus ale musíte počítat s tím, že tady je, ale že tady je jako elitní posádka, jo? To je elitní posádka, opevněné město, katapulty. Ne, to bychom nedobili tady s obyčejnýma jednotkama. Tímhle si tady můžeme jezdit po těch z těch malých osadách, to jako budeme plenit úplně easy, ale tohle je docela nešikovný. A tu severní armádu tam poslat určitě nemůžu, protože toho hnedka využijou hrabata. Takže my jsme tak nějak jakoby přišpendlený v našich pozicích a musíme čekat, co se stane, jak se to pohne. Protože kdybychom tady tohle tak nějak teďka... Když to tady teďka... já jsem chtěl nasadit skafaga, sakra. Když to tam teďka trošku rozmícháme na tom jihu, tak by se ty vysoké úzly mohly pohnout, minimálně jakoby, já bych je teďka v pohodě mohl klidně jednu po druhé armádě jako sejmout. Když nejsou pohromadě, povstání, dobře, nájezd, černý krak. Stříbrná stezka, počkej, kde je stříbrná stezka? Je tohle stříbrná stezka? What the hell? Musím asi naverbovat hrdinu. Nemůžeme naverbovat hrdinu. Kdybych tam naverboval hrdinu, který by to nějak srovnal tam do letě. Ale evidentně ne. A to samozřejmě minus 12, ježišmarja. No tak to vypukne už příští kolo, to povstání. Poslušnost plus 4, no to mě nezachrání, když mám minus 12, 90, kolik, 6. Aha. No, ale vznikne tam povstání, který si myslím, že bude zavařovat tady trpajzlikům. Takže úplně jakoby... Asi nám to tam za tolik nevadí. Tady jsou dvě armády, plus je tam... Ten důl, tam je nic víceméně. Ale... To je drahý, ty bláho. On je velmi nízká bojovnost tohoto vojska vede k poklesu úrovně. Úkladná vražda. 46%, to není zase tak blbá šance. Na masy, ty jsi už dobrý v tomhle docela. Až na to, že jsi tam flákal teda dlouho. 44%. 53%, to je ten trojkovej. My půjdeme asi na něho. Tak pojď nám asi. Jak jsme tady na tom? Tady už je to doplněný, ty bláho, i plamenné bestie jsou v podstatě doplněný, příští kolo budou. Z nějakého důvodu vák nám tady dělá nájezd na naše hlavní město, což je teda bombastický. A tady... Proč máš furt to pochodový? Proč neukazuje? Jo, ono tady neukazuje tu šipku, jakože tam spolu... A jsou tam spolu. Ale přitom tam neukazovalo tu šipku, jako že by byli spolu. Kolik máme? 29 minut? Budeme to bojovat? Nebudeme to bojovat? Tam skoro nic není. Ale mohli bychom si zabojovat. V rychlosti si dáme jednu bitvu, abych jsme zase neměli nějaký díl úplně totálně bez bitvy. Jenom takovýho mýho tady povídání u toho, kterýho jistě máte plný krky už. Ale... Je to potřeba tak nějak dobře naplánovat, že jo, aby nám to vyšlo, abychom neskončili. Protože teď jako nám docela hrozí nebezpečí ze všech stran a to se mi nelíbí. A čekám na to,
takzvaný jako window of opportunity, na to okno příležitosti, až se otevře do kořán a budu moci někam vtrhnout. Vysoký uzly si myslím porazíme postupně. Že budeme... Stop! Ach jo. Že budeme... Kde přijdou z boku? Hele, to je fajn. Že budeme postupně jednu za druhým tu jejich armádu ničit. 60 jednotek a oni nejsou... Jo, aha, ono to je takhle. Aha, jasně. Dobře. Dobře. A vy... Boys! Ty se připojí k tomu. To zalokujeme. A pak to tam pošleme, když už si nepamatuju ten příkaz, jak to bylo. To nevadí, uvidíme. Kde jsou? Tamhle jsou, dobrý. Tak jdeme. Pohněte svými zelenými kůžemi, línými. Připojte se tady ke kamarádům. Oj, má nějaký střelce, co? To mě ale vůbec netrápí. Víte proč? Protože jsme Orc Boys. Ne. Tak. Hele, ale ty bys s nima... Jsi pětka třeba. Takhle, ono stačí dát zaútočit. Ty proč jdeš takhle pomalu, prosím tebe? Zapomněli jsme na někoho? Někoho jsme nezapomněli. Výborně. Pánové, vy jdete, jedna jednotka šla rychle, jedna šla pomalu. Tady udělíte hezký otočku. Zalokujte se. A charge. Charge, jsem řekl! Mimochodem, kdože nám to tady všechno útočí v jízdě? Goblini, vlčí jezdci, vlčí nepojmenovaný a jsou tu mimochodem jízdní gardisté. A to je všechno z jízdy, takže jízdu vedou goblini jízdní gardisté, kteří jsou tady takhle na pravém křídle. Čelní tady, nebo spíš boční útok, už teďka, jsou to čtyřka, to nám vedou orčí válečníci, nepojmenovaní. Vidíte to, mohli jste mít pojmenovaný jednotky v bitvě. Nechcete, máte smůlu. A vy, kteří už máte dvoje, troje jednotky, tak se zase držte zpátky, jo? To jsou taky nepojmenovaný, jsou nový většinou. Ale Godrik, kde máme Godrika? Godrik tady veze na kanci, že jo? Na tom jeho kanci. Godrik si jde zase zabojovat. Kam nám tady nám zmizel. Tak. A kde pak máme tady tohohle toho Aruga? Arug Rukulam. Ten je pojmenovaný nebo není pojmenovaný? Je pojmenovaný? Není pojmenovaný? Kdo ví? Kdo ví, ať napoví? Tady si odpálíme tohle, uvidíme. Šú. Prásk ho úplně někam do prč. Obrovská řežba goblinních těch, akorát to trošku schytávaj. Protože
nejsou moc velcí válečníci. Tak. Hele, ty běž na toho jejich borce. Ty zkus odpálit další, ale netref svý, ty vole. Ach jo. Ne, počkej. Ale prdlajs. Tak. Jízda nám zdrhá. Oni jsou tak maximálně dobří na to. Už jízdrhají. Už dva regimenty jenom zbyly z jízdy. Jízda není moc dobrá, no, na tohle. Musíme zabít toho jejich vůdce, ono se to pak rozpadne. Počkej, ten už zdrhá. A se k němu otočím zády a... Tady se to řeže. Zautočte na ně, ale. Kde máme toho? Kde je ten? Godrik, tady je Godrik. Godriku! Nestůj tam! Stojíš tam. Nic neděláš. Naber nějaký zkušenosti hezky zase. Tak. Hele, odpálíme ještě jedno, třeba se trefí tentokrát. Prázgo, letí to vedle. Kam to lítá? My jsou rychlejší, ty vysoký uzly, ty jejich lučišníci, než... Naši Wolf Riders... Ježiš, se to nějak... se to nějak rozbilo. Jo, počkej, ono je, možná tím, jak je zaloku... Jo, počkej, aha, tahle. Tak, už to funguje. Vítězství. Jsem to mohl nechat automaticky a bylo by to snažší a bylo by to bez menších ztrát, ale... a to by nebyla taková sranda. Tak, vysoký uzly. Ale je to první boj s vysokýma uzlama. Mnoho jsme se naučili, mnoho jsme se přiučili. A to, že jejich lučišníci jsou rychlejší než naši Orc Boys. Takže nahánět je nemá cenu. Jejich pěchota... Divocí orkové to byly, anebo divočí? Teď já nevím, na koho jsem utočil s tou jízdou. Jestli na orčí borce, což by bylo jasný, anebo na divoký orky, což by bylo méně jasný, ale ne tak překvapivý. S tou jízdou, protože ta jízda se rozpadla okamžitě, hnedka jak zautočila. A přesto, že jí bylo tolik, tak... To bylo fakt špatný. OK. Vyplníme. Dobře. Vrátíme se zpátky do naší provincie. Obnovíme trošku naše síly. Máme zase nějaký prašule. To je důležitý a to je pro dnešek všechno. Takže já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z Total War Warhammer. Tady se schyluje k věcem, tyhle možná zatučí na tohle. Tady poslední zbytky vysokých pokřiveného měsíce se snaží tady útočit na jejich hlavní město, což je trošku sebevražedný, ale budíš. A jo, počkat, já jsem chtěl tady ještě, abych na to nezapomněl, kde ho máme. Kde seš, Joudo? Tak, nasadíme. Což on by měl, že jo, modifikuje náklady na stavu... Já myslím, že snižuje i tu nákazu. To nevypadá. Trpaslíci zbrojej. A to je blbý. A to mě trošku štve. A trošku mě to děsí. A bojím se toho. A uvidíme, jak to dopadne. Ale to bude příště. Tak. Tak se mějte hezky a čau.
We'll be right back.